Ahoj, já vás vítám u prvního dílu ze série Restart domova, která má být o tom, jak si chci dát dokupy svoji domácnost, tedy uklidit, vytřídit, organizovat a nastavit si nějaký rutiny. Flylady systémem a dětskýma krůčkama a chci se zaměřit na nastavení nějaké rutiny a na místa, které jsou hodně frekventované, takže uklid hlavně se budeme soustředit na kuchyň, kterou máme my aspoň spojenou s obývacím pokojem. V tomhle prvním díle vám chci zmínit 7 kroků. Každý krok by měl vycházet ne den, takže je to takový startovací týden do uklizený domácnosti. No, tak jdeme na to, pustíme se hned na první den, který je opravdu inspirovaný Flylady systémem a jedná se o dřez. U nás je dřez hodně frekventovaný, protože za prvý ještě nemám mamičku a za druhý, jak spousta z vás asi ví, jsem mamka na mateřský dovolený s dvouma dětma, takže připravujeme přes den docela dost jídel, což znamená potom je hodně špinavého nádobí. A tím, že to nemáme kam odložit, tím myslím teda myčku, tak to rovnou šoupeme do toho dřezu a kolikrát není čas, nebo jsem to neměla nastavený, že automaticky se ten nádobí nemusí umýt. A v tomhle tom je super tenhle ten první startovací krok, kdy my si teda nejenom, že si umyjeme to nádobí, ale i si naleštíme ten dřez. A ideální je to dělat večer, vytřít ten dřez do sucha, aby nás ráno přivítal uklizený. A druhá věc, co s tímhle s tím souvisí, je, že se snažíme si to udržovat v tomhle hezkém stavu, do kterého si to teda ten první den uvedeme, tak v tom hezkém stavu se ten dřez snažíme udržovat už na pořád. Což znamená, jakmile máme nějaký nový vygenerovaný nádobí, tak ho ideálně hned odmít. A druhá věc je vytírat si ten dřez do sucha a to minimálně aspoň večer před spaním. Já co tohle zkouším, tak vím, že to nejde vždycky úplně dodržet na 100%, protože prostě zrovna třeba děti potřebují uspát nebo potřebují nějakou pozornost nebo třeba nestihnou uklidit po snídani, protože pospíchám do školky, ale nejde o to to mít vždycky na 100% nebo ve 100% prostě udělaný do puntíku, ale většinu času to mít hotový a mít to jako ten standard a pak už nevadí, když zase jednou ujedeme. Než druhý den nebudeme věnovat úplně tak domácnosti, ale budeme se věnovat taky sami sobě. Ono se tohle zmiňuje na příkladu s letadlem, když se něco stane v letadle, takže si máte nejdřív sobě nasadit kyslíkovou masku a potom se třeba starat o druhý. A ono to tak funguje i v tom vztahu jak k dětem, tak k domácnosti. A je to z toho důvodu, že vy se prostě musíte cítit dobře a motivovaně a mít nějakou chuť a energii, abyste se vrhli do nějaké práce, ať už se jedná třeba, že pracujete z domu, nebo i o péči, o tu domácnost, nebo o děti. Já sama jsem byla kolikrát naštvaná, když jsem se musela furt od rána starat o děti a potom třeba uběhly 2 hodiny od toho, co jsme stali a já jsem ještě nebyla ani převlečená, učesaná, neměla jsem vyčištěný zuby a potom prostě člověk má méně chutě a síly do toho, aby něco dělal, nějakou produktivní činnost. Myslím si, že to hodně působí na naši psychiku, když třeba zůstaneme v noční košili nebo prostě třeba se opravdu ani neučešeme, tak jsme takový, nebo aspoň já se cítím taková línější. Proto já považuji důležitý, abyste si udělali tu chvilku pro sebe, klidně sejte o chvilku dřív, aby pro mě to třeba zimou hledá studenou sprchu, učesat se, oblíknout se a potom teprve se starali o ty další věci. Třetí den má pro mě trošku podobný význam jako ten druhý, ačkoliv už se jedná o domácnost, a to konkrétně o slaní postele. Tak myslím si, že je to zase důležitý pro naši psychiku mít uslanou postel z toho důvodu, že už pak nejsme tak líní, nemáme třeba takovou chuť, když ji vidíme hezky uslanou, se do ní vrátit a zavrtat se tam
a prostě udělá to zase ten den náš takový produktivnější a víc nám to nastartuje. A navíc je to věc, která zabere malinko času a dodá velký efekt, protože když se vezmete třeba vaší ložnici, tak většinou z té ložnice obvykle zabírá ta postel a když vy během 2 minut ustelete tu postel, tak už to udělá hrozně velký rozdíl. A 4. den přesuneme svoji pozornost zpátky do kuchyně, protože aspoň u nás doma my máme spojenou kuchyň s obývákem a veškerý ten nepořádek v kuchyni mám hodně na očích, protože je to taková ta centrální místnost u nás doma. Takže jakmile je uklizená ta kuchyň, tak se cítím já o mnoho líp. Není to úplně jednoduchý, jak už jsem říkala, naše kuchyň je poměrně hodně vytížená, ale o to důležitější zase pro mě je, aby byla uklizená a hlavně, aby byla použitelná, protože kolikrát, když se nám tady válelo něco na té lince, jakože vidíte, že nemáme moc toho pracovního prostoru, tak mě to i potom brzdilo v té další práci, kdy jsem potřebovala jít udělat nějaký jídlo. Proto si myslím, že je dobrý tomuhle s tomu věnovat pozornost a snažit si to udělat jak hezký na pohled, když je to třeba pro vás taky centrální místnost, tak i praktický, aby vám nic nepřekáželo tady v práci. A aby jsme měli tuhle zónu, co se jídla týče, kompletní, tak 5. den věnujeme úklidu jídelního stolu. Protože to taky dokáže naštvat, když chcete jít servírovat jídlo a zjistíte, že nemáte kam. Takže ideálně hned po každém jídle všecko, co jde, tak uklidit, otřít ten stůl a pokud se tam koná nějaká jiná činnost u toho jídelního stolu, tak zase jakmile ta činnost skončí, tak uklidit věci, které se k ní používaly a nenechávat tam nepořádek, aby mohl ten stůl sloužit k tomu, k čemu má. 6. den se budeme věnovat místům, kam odkládáme náš nepořádek. Což u nás, protože máme klasický radiátor, nemáme podlahový vytápění, tak u nás je to v podstatě každý radiátor, ale máme i tady jeden stůl navíc, který znáte možná z videí, protože u něj často natáčím a vždycky se ho musím předtím uklidit, protože vždycky tam máme nějaký nepořádek na něm daný, nebo tady máme doma i takový okýnko, který mělo být hezký a sloužit jako dekorace, ale bohužel slouží jako odkladiště bordelu. U těchto těch míst se zamyslete nad tím, co tam odkládáte a proč tam odkládáte. My musíme totiž identifikovat, z čeho nám vlastně vzniká ten nepořádek a co to teda je za věci, jestli tam odkládáme věci, které mají svoje místo. Jestli to jsou věci, které mají svoje místo a které můžeme někam odklidit, tak je uklidíme tam, kam patří. A pro tyhle ty věci, které třeba nemají své místo, tak je důležité, aby se jim to místo našli nebo vytvořili. Nám tenhle se nepořádek hodně dělala pošta a různý dokumenty, takže na to teďka zakládám krabičku a tam si to budeme vždycky odkládat a každý pátek to probereme. 7. den a moje 7. dětské krůčky k uklizenému domovu budou o tom, že budou uklízet podlahy. Nastavím si to tak, aby jsem to měla ukotvený v čase, tedy po večeři umyjeme nádobí a potom se budeme věnovat úklidu hraček. A to z toho důvodu, protože budu chtít pouštět robotický vysavač, protože máme pejska, máme malé děti, což znamená hodně chlupů a drobků a jiného nepořádku na zemi, ale taky hodně hraček, takže všecko z podlahy uklidíme, aby nám mohl ten robotický vysavač pomoct. Protože je vždycky náročný, když ho chci zapnout, než všechno pozvedám a uklidím a tak. Takže teďka to budu mít jako rutinu. Každý den uklidíme před spinkáním hračky, zvedneme na náš uklizený jídelní stůl židle a zapneme robota. Tak to už bude ode mě všechno k tomu prvnímu dílu. Já doufám, že to někomu něco přinese, doufám, že ta moje cesta pro vás bude zábavná, jestli řešíte stejný problém, tak budu moc ráda, když mě začnete třeba sdílet a můžeme se vzájemně podporovat v komentářích, nebo mám i profil na Instagramu, tak můžeme spolu komunikovat, jak se nám to daří udržet nebo nedaří. Jestli je tu někdo, kdo už to má úplně vyřešený, nebo je třeba jenom o pár kroků dál a má pro nás nějaké doporučení pro nás, co tohle se ještě řešíme, tak nám určitě dejte vědět do komentářů, jaká je vaše cesta a co vám pomohlo k uklizení domácnosti. A já už vás jenom poprosím, jak mi držíte palce. Jestli máte někdo stejný problém, tak vám taky držím palce a budu se těšit zase za týden u dalšího videa. Zatím se mějte, ahoj!